Petře, dnes my se společně setkáváme na otevření nové provozovny restaurace Losteri a máme vás tady takhle krásně spolu. Vy poměrně čerstvě tvoříte pár, tak jak dlouho to vlastně? Krátce rok. Přes rok, no. Rok a měsíc, dva, něco takového. No. Víme, že nějakou chvilinku se to ale přece jenom tajilo, tak z jakého důvodu to bylo a jak vlastně bylo náročný jít s novým vztahem na veřejnost, protože často... Jsme normálně chodili nakupovat spolu. Jo, asi jsme to buchví, jak netajili. Myslím, než jste to zveřejnili, vyložili na sociální sítě. A... Tak každý se dává asi trošičku čas, myslím, než něco takového udělá, protože přece nám je to velký krok, už jenom kvůli tomu, že Péťa má vlastně děti, tak... Hlavně jsem měl rozmazaný ty fotky předtím, tak konečně byla nějaká hezká, tak pak jsme to tam teda dali, no. Jo, jo. Řeknete, jak jste se třeba seznámili? No jasně, v roce 2018 v Miláně, kdy já jsem tam vystupoval pro jednu značku obuvi a Terka tam tancovala. Tam jsme se jako poznali. Pracovně. Pak jsme 4 roky se neslyšeli a pak jsem jí napsal. Ona neodepsala. 3 dny. Natáhla mě jak šandu a... Pak jsme šli ven na rande. Takže nezájem budí zájem nejdříve, ale potom se to podařilo. V podstatě ano. Ty jsi vlastně mezi tím, tady v tu dobu asi, tak hledala lásku na ostrově Love Island. To se teda nepovedlo, ale našla si mimo vilu. Nicméně, v televizi teďka momentálně běží aktuální nová řada, tak sleduješ jí? Sledujeme jí dokonce. Já jsem začal taky sledovat. Peťa, ještě jako, větší fanoušek. Tak než Terka mi dřív říkala, si pletla na sty a na ty, takže jsem... Takže jsem se chtěl podívat, co to je za parádu. Jo, je to dobrý, je to takový psychologický průzkum, mi to přijde, no. Takový sociální experiment, že? Zajímavý. Ale je to dobrý. Hodně svalů a tetování na jednom místě. Vy jste pár tedy něco málo přes rok, ale přece jenom už je na místě nějaká společná domácnost třeba? No ježiš, vytřená, vyluxovaná, to se všechno děje. To v podstatě nastoupilo téměř i hned asi tak po měsíci chození, už Péťa prostě nedal jinak a musela jsem se k němu nastěhovat. Ne. První 2-3 měsíce jsem bydlel u Terky. Jo, takhle, no. Žil jsem v igelitce a pak teda jsme to spíchli dohromady, no. Že potřeboval pomoc s tím luxováním a tak, no, takže... Takže první úspěšnou stahovou zkoušku máte za sebou, protože o tom společném té společné domácnosti se často právě mluví jako zatěžkávací zkouška. Tak teďka na řadě nějaký prstýnek. No. No nekoukej na mě, tě hrávat. Jako, ne, někdy jo, tak určitě to přijde. Jako, jo, bude a nemyslím si, že to zase bude tak dlouhá doba, protože mě už tady jede Gandalf po stranách, já už začínám být trošku staršího kalibru a chci v tom životě ještě něco stihnout, tak si dokážu představit, že už to zase tak dlouhá doba nebude. Chceš v životě ještě něco stihnout? Teďka máme s sebou léto, tak co jste společně stihli za léto? No výlety, stanovat hlavně. Teď jsme si koupili lepší karimatku, konečně. Já jsem byl úplně rozštípaný z tady tí, ale bylo to super. V Itálii jsme byli 2 týdny vlastně autem. Měli jsme Itálii. Ne, bylo to super. S Terkou na dovolený je to jednoduchý. Já se zeptám, co budeme dělat, ona mi to řekne a tím se dohoda uzavírá. Skvěle plánuje, já si nemůžu stěžovat, já jsem fakt šťastný. V Egyptě s dětma ještě. Jo, jo, a taky. Takže Petře, ty jsi se poměrně nedávno svěřil o takovém složitějším období tvého života, nicméně jaká už vypadá šťastně, tak jak se ti povedlo tady to temný, tady ty temné chvíle vlastně přejít? Čas je léčitel a samozřejmě Terka mi v tom strašně pomohla, takže je to minulost a vlastně člověk vždycky přejde nějaký hrbol, z toho se ponaučí, je silnější a pak očekají vždycky jenom lepší věci. Vždycky se to říkalo, já jsem tomu moc nevěřil, ale teď to můžu jako potvrdit, no. Že čím hloubš člověk jako spadne, se říká, piráti hledali poklad na dně, tak jsem ho našel. Terka jako skvělá partnerka i opora. Jo, určitě. Tak já, člověk je tak jako opatrnější, já to beru tak jako pro mě v životě jako reparát druhou šanci a člověk je o to víc jako citlivější, opatrnější a já věřím, že jsem si vybral dobře a že i ten protějšek to také hodnotí. A neptejte se jí. Vypadá, že jo, usmívá se patetelně. Určitě, určitě. Líp jsem se vybrat nemohla.